Dobrý den, zdravím všechny zájemce o stavební pozemky. Jsem v kamenném přívozu na břehu řeky Sázavy a tady, kousek po proudu, je jeden zajímavý pozemek na prodej. Můžeme se na něj hezky z výšky podívat a díky našemu dronu uvidíte i celé okolí. Zajímá vás lokalita v okolí Sázavy? Zavolejte a domluvte si prohlídku. Budu se těšit. Milan Novák z Bydlení na doporučení.